Dámy a pánové, znáte to. To je vždycky dost času na všechno a potom na poslední chvilku. 40 kulturáku, tak se to blížilo, kde to uděláme. To je jak doma, když máte tu oslavu, tak si řeknete doma. No počkej, nebo to nemůžeme udělat. Oknama táhne, fasáda škaredá, vymalovat musíme, parkety musíme vyměnit. Dobře, tak tím jsme strávili celý ten rok, pak jsme rychle cvičili, aby jsme nacvičili celý ten program. Rychle všechno mám pod kontrolou, jasně. Sakra, nemám knoflíčky. Kačko, prosím tě, knoflíčky. Tak, teď co, koho pozveme? Tak asi pozveme všechny bývalé zaměstnance, kdo bude chtít přijít, přijde. Pozveme taky určitě všechny kulturní lidi v Kyjově a všechny vzácné hosty, kteří měli co dočinit s celým tím kulturním domem za těch 40 let. No a taky pozveme potom ty kyjovjáky, kteří jsou teď v kultuře aktivní. No a jak bychom měli zahájit? Asi vážnou hudbou, tak za mnou přichází muzikanti. Celý tento krásný velký komorní orchestr města Kyjova se začne ladit. Děkuju moc a teď už to skoro vypadá, že budeme v gala. Včas jsme si pro vás přichystali výstavku, kdo si nestačil pohlednout, tak máte šanci. My jsme neudělali přehlídku za celých těch 40 let. Nám by se to sem, přátelé, nevlezlo. Tak jsme vzali něco z folkloru, něco z vážné hudby, něco z divadla, udělali jsme z toho výstavu a udělali jsme z toho taky tento gala program. A opravdu se máte na co těšit, protože začneme vážnou hudbou, potom tu budou loutky, potom tu bude činohra, taky tady bude folklor, taky tady bude jazz a budeme v rámci tohoto programu také předávat ceny města Kyjova. A pokud jsme v městě Kyjově a mluvíme o městě Kyjově a takto o kulturním domě, tak kdo jiný by měl tady teď o kultuře ve městě promluvit než dirigent? Ne, dirigent ne. Dirigent celého města a zároveň ministr místního rozvoje, pan František Luko. Hezké, dobré, sváteční, nedělní odpoledne, milé dámy, vážení pánové, laureáti cen města, drazí hosté, já jsem rád, že jste přijali naše pozvání, abychom se mohli ponořit do víru oslav. Do víru oslav a to hned z několika důvodů. Tato budova byla před 40 lety slavnostně otevřena, když zlí jazykové říkají, že nevždy sloužila libým účelům, já se domnívám, že my všichni budeme především vzpomínat na to krásné, co jsme tu prožili. Na ty spousty plesů, zábav a společenských setkání, které nám kreslili úsměv na tváři. Nemnohdy se toto místo stalo místem setkání, přátelských rozhovorů a taky možná lásek. A o co víc srdce tohoto kulturního domu tepalo v rytmu různých žánrů kulturních scén, o to více omšele začala působit samotná budova zvenku. Podtrhlo se to poté, co se zrekonstruovalo Kyjovské náměstí a někteří začali označovat tuto budovu tím nemístným čunkovským názvem Vřet města Kyjova. My jsme si to samozřejmě nechtěli nechat líbit a prvním krokem byly debaty s odborovou organizací Šroubárna Kyjov o převzetí odkupu vlastnického práva k této nemovitosti. Následně jsme oslovili architekty, aby se zamysleli nad tím, co udělat s touto budovou nejenom zvenku, ale samozřejmě i zevnitř. Všechno je odvislé od finančních prostředků a já jsem rád, že mohu říct, že ta první fáze se podařila, dobré dílo je na světě. Bude tady vyjmenována určitě spousta lidí, kteří si zaslouží poděkování za to, jak dnešní budova Domu kultury vypadá. Myslím si, že všichni oceňujeme tento jejich vzhled. Od pana architekta Ryby přes projektanty, stavitelskou firmu, přes kolegy, kteří úspěšně sepsali projekt na získání finančních prostředků z Evropské unie. A my tak v tuto chvíli tady můžeme důstojně sedět a oslavovat. Důstojně oslavovat a také vzdát hold a poděkovat kyjovským osobnostem, kteří nám dělají radost. Rodákům, kteří s námi ve městě žijí, ale i ti, které zaválo poslání někam dále do světa. Ti, kteří dělají něco nad rámec svých občanských povinností, ať už z hlediska svých aktivit, nebo vůbec svou existenci jako takovou. Já se domnívám, že v dnešní době, která je trošku hodnotově chudá a strašně rychlá díky elektronizaci, je víc než vhodné vylézt z té své ulity, rozhlédnout se a podívat se, že mezi námi žijí lidé, kteří nám osvěžují mysl a těší naše srdce. Já bych si moc přál, milé dámy a pánové,
abyste ten dnešní večer prožili naprosto naplno a aby byl pro vás velkou zábavou. Františku, já jsem chtěl chvilku zazpomínat, proč jsme začali vážnou hudbou. My jsme tady i vzadu pustili už některé ze slajdů a ty jsi jeden z lidí, který tu klasickou hudbu, vážnou hudbu podporuje. Tak my jsme chtěli tady připomenout na začátku, že jsme tu mývali Kyjovanku, která se věnovala dlouhé roky ve sborovému zpěvu. Taky jsme tu měli významné rodáky, měli jsme tu Kluky Majzlovy, Libora, Jendu, taky Pavel Nikl, dneska je to světový hráč. Taky tu máme dneska tento fantastický komorní orchestr, který vede Mario Kudela, další z osobností té vážné hudby v Kyjově, i jeho otec, František Kudela. Zkrátka, mohli bychom jich jmenovat ještě víc a víc. Janek Slabák, taky trumpeťák, první trumpeta v Filharmonii, potom si založil svou úspěšnou kapelu. A proto my jsme sem dali tu vážnou hudbu, nejenom, že jsme ji produkovali, ale také jsme tu měli hráče, kteří přijížděli, jestli tu byl Josef Suk, jestli tu hrál Felix Slováček, jestli tu hrál Václav Hudeček, Svěcený, hráli tu dokonce opakovaně. A vždycky se říká, že za ty nitky, protože jsem říkal i tebe, že má ta dirigent. Ano. Takže i tady dirigent, ale podle posledních průzkumů, prosím tě, tady v Kyjově pořád platí a mě by zajímalo, jestli to platí i v Praze, že za ty nitky netahá to šéfstvo, ale panští řidiči, vrátní a sekretářky. Tak já musím říct, že jsou věci, které opravdu spojují matičku Prahu s Kyjovem, ale tak rád se sem do Kyjova budu vracet, protože mě tam trošku se zkrátili žíly. Já bych tomu přidal ještě jedno poslání, jedno zaměstnání. Já jsem byl zvyklý chodit do Kyjova do práce na 7 hodin, tak to jsem to zkoušel i na ministerstvu a tam mě vždycky vítala paní uklízečka, nelíbím pohledem, co tam dělám tak brzo. Takže k tomu, co zmenoval, bych přidal i samozřejmě tuto profesi, nicméně máš pravdu. Paní sekretářka, ta ti řídí diář, ta ti chystá materiál a musí se na něm v mnohem samozřejmě takto spolehnout. A my jsme si tak trochu nahráli, teď přátelé uvidíte velké odhalení. Vy si myslíte, že orchestr řídí dirigent, ale ne, ona opravdu řídí sekretářka. Výborně, jdeme do toho. Díky.